co vlastně lidi, kteří třeba přijdou do kontaktu s tou látkou, s tím psilocybinem, co si o toho tak obecně slibujou, nebo co vy osobně, když jste teda se rozhodli, že vyzkoušíte nějaký ty halucinogeny i v tom mladším věku, v těch 20 letech, co bylo to, k čemu jste si představoval, že se dostanete a jaká pak byla ta třeba realita, v čem byla třeba jiná než ta představa, k čemu se chci dostat? Je mnohovrstevná otázka. Tak já bych především asi chtěl říct, že jako přestože jsem četl knihy, tak to k ničemu vlastně úplně moc nebylo jako v přípravě na ten zážitek. Rozhodně je dobrý si zjistit něco o nějakých dávkách třeba a kontraindikacích zásadních. Třeba jako je právě ta pozitivní rodinná anamnéza na tu psychózu, což jsem věděl. Jsme se na to jako těšili, se na to jedno jako připravím, ale myslím si, že jsem to neužil vůbec tím správným způsobem v nějakém úplně správném settingu. Prostě ta látka ke mně nějak přišla, byl mě 19, nebyl jsem úplně rozvážnej. Zkrátka jsem ji užil a ty konsekvence byly takové, jaký byly. Jo? Takhle se k těm látkám mimochodem dostane většina lidí. Jo? Což je jedna z těch forem, jo? Že vlastně člověk toho moc nečeká, akorát to vlastně vyzkouší, protože to vždycky uvažoval o tom, že to zkusí, ale jako to odhodlání přijde jako impulzivně. I taková zkušenost může být velmi cenná, pro mě ve výsledku velmi cenná byla, ale myslím si, že to, co my se snažíme teď dělat, je poskytovat ty informace právě v rámci České psychologické společnosti a Harm Reduction programů. Myslím si, že dneska ty lidi mají mnohem snažší přístup k těm informacím, třeba než jsme měli my před těma 15 lety. Lidé je třeba diskutovat i na různých chatech, poradnách a jde se na ně jako připravit si ten setting, což si myslím, že je mnohem výhodnější. Pak máme ale lidi, kteří se zase už něčí trpějí nějakým třeba problémem nebo nějakým onemocněním, kde s tím hodně času setkáváme a jsou třeba úzkostnější, mají obavu vlastně z toho zážitku zažít to sami, chtějí vlastně nějakou supervizi a obracejí se na nás. A u těch lidí často vnímám to, že se hodně upínají na ten samotný zážitek, protože o tom mají přečtený úplně všechno a mají pocit, že jim to jako zachrání život. Jo. Já nemyslím si, že se to stát nemůže. Ten transformativní zážitek je skutečně jako něco, co velmi zásadně ovlivňuje hodnotový systém a následný potom chování a nějaký dlouhodobý pozitivní účinky přináší a někdy třeba negativní. Ale víme, že tohleto přehnané očekávání výrazně ovlivňuje ten charakter toho zážitku ve smyslu nějaký třeba větší úzkosti při tom zážitku samotném, protože tam je jako rozdíl mezi tím očekáváním a tím, co to skutečně přináší. Jo. Takže to vidíme velmi problematický a typicky, a to je taková spíš má hypotéza v tuto chvíli, že lidi, kteří hodně chtějí ten zážitek, tak ve výsledku jsou často lidi, kteří mnohem lépe profitují třeba ze standardní psychoterapie. Jo.